Česká televize uvádí francouzský film. Myslíš, že jsem rád hrabětem do Monte Cristo? Je to tvrdý, nelítostný člověk. Ale co pak jsem si svůj osud mohl vybrat? Byl jsem šťastný jako Edmond Dantes a byl bych jim dodnes, kdyby nezasáhli oni. Villefort, Morcerf, Danglars a ten lotrmizerná, ten Caderousse, co všechno věděl, ale neřekl, jak hnusný čin se chystá. Zničili mladého námořníka, ale zrodil se mstitel, který přichází účtovat spravedlivě. V hlavní roli v českém znění Miroslav Donutil. Hrabě Monte Cristo, první část. Dále hrají v českém znění Marcela Peňázová, František Němec, Vladimír Brabec, Vladislav Beneš, Josef Sommer, Lenka Vlasáková, Radoslav Brzobohatý, Zuzana Stivínová, Michal Dlouhý, Miloš Vávra, Karel Hlušička, Taťána Medvecká, Martin Preiss, Vilém Udatný, Pavel Vondra, Marcel Vašínka, Zuzana Geislerová, Alena Vránová, Jan Schánělec. Scénář podle románu Alexandra Dimase, hudba, kamera, výprava, kostýmy, střih, vedoucí výroby, produkce, režie. Nechci tu vaši šlichtu! Nebudu jíst už žádná polívka! Už žádný jídlo! Nechci už jít! Já chci umřít! Já chci umřít! Nebojte se. Pomozte mi. Kdo jste? Ave Faria. A vy? Číslo 34. Ale kdysi jsem býval Dantes. Edmond Dantes. Jak dlouho jste tady? Už nevím. Ze začátku jsem počítal dny, ale... Je únor 11.
Tak teď je únor. Aha. Teď je únor. Tak proto je mi zima. No a co rok? Víte rok? 1833. 1833. Tak to jsem tady 18 let. 18 let. Připravili mě o sluneční svět. Uloupili mi lásku. Mládí. Budoucnost. Edmonda Tess. Jste Edmonda Tess. Máme na vás zatýkač vystavený královským prokurátorem, panem de Villefort. Jménem zákona jste zatčen. Půjdete s námi. Přátelé, bavte se klidně dál, já přijdu brzy. Pomalu. Tak, v klidu. Udání na vás je anonymní. Jak jinak? Máte tušení, z čeho jste obviňován? Ne, nemám, pane prokurátore. Nenapadá mě nic, co by se mi dalo vyčítat. Právě jsem se totiž vrátil z plavby do východní Indie, na faraonu. Rejdaře Morela. Vyplul jste jako druhý důstojník. Bylo to tak? Bylo. Z jakého důvodu jste převzal velení lodi? Když jsme pluli kolem Gibraltaru, kapitán faraona onemocněl a zemřel v horečkách. Někdo mě udal, že jsem ho zabil? Ne, to ne, ale že jste přistál u ostrova Elba. A přistál jste? Ano, přistál. A co má být? A nepředal vám tam Napoleonův pobočník náhodou nějaký list? Ano. A proč? Nevíte, že styk s bývalým tyranem je zakázán? Plnil jsem jenom prosbu svého kapitána. Než podlehl své chorobě, musel jsem mu odpřísáhnout, že se pro ten list stavím. Nechtěl jsem mi, ale... Nejste bonapartista? Ne, já jsem námořník. Žiju mořem. Ve Francii jsem tak málo, nestarám se o politiku. Ale odpřísáhl jsem mu to, když umíral. A navíc byl to přece kapitán naší lodi. Po bohu nejvyšší pán. A na moři je slovo kapitána zákonem. Dobře se hájíte. Mě hájí jen čistá pravda. Pane prokurátore. Věřím vám. No. Uzavřeme to. Anonymní dopisy nemám rád a přitom jich dostávám denně desítky. Sejměte mu řetězy. Jsem volný. Líp. Jste nevinný. Spravedlnost vám v skutku nemá co vytknout. Soucítit s umírajícím a poslechnout nadřízeného, to je vám jen ke cti. Kapitáne Dante, si vraťte se ke snoubence. Tak jako já, protože já dnes také slavím zásnuby. To je zvláštní náhoda. Přijměte mé blahopřání. Kdo ví, zda se naše nevěsty jednou nespřátelí. A nás nebudou ruinovat účty od stejné švadleny. S Bohem. Ještě moment, kapitáne, jen maličkost. Ten list z ostrova Elba ještě pořád máte? Ano, jistě. Prosím. Víte, komu je určen? Pamatujete si adresu? Jistě, měl jsem v úmyslu ho doručit osobně. Je to pan Noirtier, Volavkova 13, Paříž. Chystám se prchnout z Elby a znovu se ve Francii chopit moci. Použijte jakýchkoliv prostředků a odstraňte mého hlavního nepřítele. Máte mu plnou důvěru, Napoleon. Edmond de Dante, si jsem nucen vás zadržet. Jak to? Říkal jste mi přece, že... Odvést do pevnosti If, nesmí s nikým přijít do styku. Já jsem nic neudělal, tak proč? Mlčte, Dante, si! Už ani slovo! Jste obviněn z těžkého zločinu!
nemáte právo! Pusťte mě, Vilfore, proklínám vás! Jednou si vás najdu a pak vás zabiju! Takže tu prudkou změnu prokurátorova postoje způsobilo to jméno. Jméno člověka, kterému jsem měl odevzdat list z ostrova Elba. Noartie Volavková, 13 Paříž. Vám to nic neříká? Ne. Znám pobřeží Afriky, proudy kolem misu Dobré naděje. Znám přístav v Kolombu, v Bombeji, ale v Paříži jsem nebyl. Tam nikoho neznám. Ten váš Noartie je celým jménem Noartie de Villefort. Je to otec toho vašeho prokurátora. A bylo o něm všeobecně známo, že je Napoleonovým příznivcem. A list, který jste mu měl předat, nejspíš obsahoval vzkaz, který by je oba kompromitoval. To zní logicky. Už chápu, proč mě tady v té díře nechal hnít, aniž by mě kdy pohnal před soud. Ale Napoleon už přece dávno umřel. Tak jestli se chystala vzpoura, co na tom? Pro Vilfora jste pořád nebezpečný. Kdyby vás pohnal před soud, mluvil byste o listu. Aha, nechrání jen otce, ale i svou kariéru. A proto mě klidně obětoval. Jen proto mě dal zaživa pohřbít. Měl jste ten dopis? Ten anonymní. Ten, který mě udal, že sloužím císaři. Celou tu dlouhou dobu, co tady hníju, si nad ním lámu hlavu a rozebírám ho ze všech stran. Bylo tak těžké přiznat si pravdu. Ale dneska už vím. Zcela jistě, kdo ten dopis napsal. Nestyďte se. Ježíš také plakal, když ho vydali. Leckdo si myslí, že Kristus plakal strachy, že se zalekl mučení. Ale kdo ví, zda neplakal, protože ho Jidáš zradil. Jidáš byl jeho přítel a přesto zradil. Nestihla ho Ježíšova pomsta. Ježíš je Boží syn, měl jiné povinnosti. Ale vy jste jen člověk, máte jiná práva. Umřel, ale nahlásíme to až před koncem služby. Přece se s ním nebudeme tahat. No řekni, pojď. Do bytle ho ale strčíme, jinak by ho ožrali krysy. Hledal jsem a našel Fario. Poklad pokladu. Fario. Je to svoboda. Fario. Svoboda. Vím, jak ven. Svoboda.
normální, to je tíha. A vypadal dědek, že je jako kosta kůže. Ta dělá ta koule. Měli jsme ho radši zatížit až nahoře. To jo. Honěj tebe. Schovám tě. A můžeme si to spolu i pěkně užít. Co ty na to? Nemám peníze. Říkají, že voním mořem a vlním boky jako siréna. Potěším tě, námořníku. Mám prázdnou kapsu. Neboj, nejsem drahá. Čeká na mě žena. Otče, otevři! Otevři, tady Edmund! Zachraň mě! Otevři!
promiňte, prosím vás, bydlí tu pan Dantes? Ne, už léta. Odešel daleko? Odešel daleko. Ale kam? Do jiného světa. Zemřel. Jediného syna mu uvěznili. Proto starý Dantes umřel. Hlady. Hlady? Jak je to možné? Měl tolik přátel. Nikdo mu nepomohl? Když mu tehdy odvedli syna, úplně přestal jíst. Chtěl už jen jedno umřít. To není možné. Těšil se, že v nebi potká svého Edmonda. Proto zemřel. Edmond Dantes přece žije. Ach, to těžko. Tolik lidí se ho pokoušelo najít. Ale nikdo nic nezjistil. Stalo se to už tak dávno. Dnes už to nikoho nezajímá. Už nikoho. Hele, ty jsi námořník? Jistě máš u sebe doklady. Ano, mám je. Tak bude to? Hledám je. Promiňte, ale jste už třetí kontrola. Kam jsem je mohl strčit? Co pak chcete po mým vnukovi? Je hodnej. Nikdy nikomu nic neudělal. To je váš vnuk? No, bez něj bych tu už dávno nebyla. Měl mě nechat umřít. Tohle byste ale neměla říkat. Omlouváme se. Nevěděli jsme. Hledáme uprchlého vězně. A toho hledáte tady? Tady se schovává leda bída. Díky. Proč jste to pro mě udělala? Nevím, kdo jsi, hochu, a ani to nechci vědět. Pomohla jsem ti, protože jsi tak hezky mluvil o starém Dantesovi. Hledám senioritu Mercedes. V domě, kde bydlí, nikdo není. Jistě Mercedes znáte, její otec je Feliu Igualada. Jsou Katalánci. Co jsi zač? Spadl jsi z měsíce? Odešla už před 20 lety. Odešla. A kam? Kde je? Říkalo se, že v Paříži. Ale kdo ví? Už jsme ji pak neviděli. A Fernand Mondego? Její bratranec? Ten taky nic neví? Fernand Mondego? Ten taky odešel. Je teď v armádě. Tak co ty tady? Nežer zrní jako krysa. Z který jsi lodi? Ze žádný. Ale jsem námořník. Jenže má loď šla ke dnu. To se může stát. Za to moje loď ta vydrží lecos a navíc já jsem kapitán, co drží sliby. To je nabídka? Jednoho z mých lidí sebrali kvůli rvačce a já mám v noci obchodní schůzku kousek od pobřeží a přitom jak dneska fičí. A jak málo mám lidí, to můžeš brát jako nabídku. Kontraband? Neptej se a já se tě taky ptát nebudu. Tak co? A kam pluje? Do Itálie, víc vědět nepotřebuješ. Máme zadní vítr. K
chtělo by to napnout ráhnovou plachtu. Ráhnovou? Ano. A taky trochu popustit kosatky. To je morský okoun po provencálsku, plněný sekaninkou z morských ježků. No. A grilovaný na feniklu, flambovaný anýzovým likérem, zalitý rajčatovým krémem se špetičkou šafránu. Bertuccio je sice mizernej námořník, za to kuchař. To je skvělej. Však taky býval kuchařem nejmocnějšího muže Toskánska, hraběte Farlatio. Jenže znáte boháče, pořád se bojí, že je lidi šidí, okrádají a podvádějí. Váš kuchař je zloděj? A ty? Kdo jsi? Světlo na pravoboku, kapitáne. Jaké světlo? Tak jako divně mrká, svítí, nesvítí. To je signál. Všichni nahoru, tabák voní až sem. Ostrov Monte Cristo? Ostrov říkáš? Spíš je to jenom hromada kamenů. Vysaďte mě tam. Na ostrově Monte Cristo? Máte to při cestě, moc vás to nezdrží. Nerad bych přišel o tak dobrého námořníka. A navíc bys na tom prodělal. Dokud v Itálii neprodám ten pašovaný tabák, nemám ti z čeho zaplatit. Nic od vás nežádám. Stačí, když mě tam vysadíte a cestou zpátky mě zas vyzvednete. A co na těch holých skalách chceš celý týden dělat? Když vstal Lazar z hrobu, nikdo se ho nevyptával. Jistá tajemství nejsou proživé. Bůh mi odpustí, že jsem z jeho syna stvořil nůž. Píte, dodávám desil. To ne, stejně je pozdě. Ale než odejdu, chtěl bych ti něco svěřit. Tajemství, kterému nikdy nikdo nevěřil. Ale ty mu věř, jako věříš Boha. A věřím v Boha? Je to jako s mým tajemstvím. Kdo to neviděl, nevěří. Kdo to uviděl, je oslněn. Mám poklad. Ohromné bohatství, veliký poklad, je tam na ostrově. Na ostrově? Na kterém ostrově? Monte Cristo. Na ostrově Monte Cristo. Jsou útesy, nemůžu se odvážit blíž. Nevadí, doplavu. Naschle za týden. Budete litovat, že sebou nemáte kuchaře. Nebude litovat jen ten. Co pak nevíš, kdo to je? Neslyšel jsi, jak z pevnosti i vstříleli? Slyšel. A co? Takovej uprchlík se dá prodat jako náklad tabáku, ba i líp. Proto jsem ho chtěl tolik udržet na palubě.
Byla to hloupost. Vždyť mi mohl v Itálii z lodi klidně zdrhnout, ale odtud z ostrova Monte Cristo mi neuteče. No ale když plujeme do Itálie, tak po mně tam přece jdou karabiníci. Ty se neboj, ty jsi jen malá ryba. S ním to je jiná. Do pevnosti IF se nedostane žádný zlodějíček. Velký zvíře. Říkal jeskyně. Fario. Dej mi znamení. Pomoz mi. Jinak to nenajdu. Pomoz mi. Fario. Neopouštěj mě. Ukaž mi ten poklad. Fario. Poklad patřil hraběti Spadovi, kterého dal otrávit Cesare Borgia. Já jsem také z rodu Spadů. Ten poklad je skvěle ukryt. Ani Borgia ho nenašel. Umíral. Nevěděl, co mluví. No jistě. A já byl napůl blázen. A vůbec... Čemu by mi tam ten poklad byl? Ach, Fario. Příteli. Myslel si to dobře. Ale k čemu by mi tam ten poklad byl? V jeskyni jsou ty kameny pohlceny ve tmách. Až je vyrveš temnotám, budou zářit jasněji než slunce. Pak budou tvoje, jenom tvoje. A víš to určitě? To je on. Jen aby. Určitě je to ostrov Monte Cristo? Thank you.
Pane! Pane, to jsem já, Bertuccio! Ukažte se! Nebojte se! Je se nebojte, přišel jsem vás zachránit! Pane! Zachránit? Co to meleš, Bertuccio? Nemelu, je to pravda! Kapitán se chystá vydat vás francouzským úřadům, aby za vás dostal odměnu. Ha! A ty ses rozhodl, že tu odměnu schrábneš sám. Kolik chlapů tu na mě máš? Žádný, vážně. Stůj tam! Už ani krok. No, ověřte si, že jsem tu sám. Jenom na loďce mě čeká rybář Řepe, který mě sem přivezl. Tak mu jdi říct, ať vyleze na břeh. Potřebuju jeho loď a vezmu sebou jen tebe. Řepe ji potřebuje, vždyť je rybář a je hrozně chudej. Není. Chyť to a bude z něj boháč. Proč jste nechtěla, aby s námi odplul i Čepe? Kdybyste byli dva, mohli byste se mě zbavit. Vím, co jsi zač. A co jsem zač? Kuchař, který u sebe nemá ani nůž. A který okrádal svého pána. Ale to na mě radši neskouší. Vy jste snad posedlý myšlenkou, že vás chce každý obrat. Co v tom vezete, poklad? Proč s tím děláte takový tajnosti? Vždyť je to každému jasný. Co by asi uprchlý vězeň mohl jít hledat na opuštěný ostrov. Přece kořist, kterou si tam pečlivě schoval, než ho zavřeli. No ne? Já jsem to zdědil, neukrad. A tebe jsem už prokou. Nevede tě dobrota, ale chtivost. Ty možná nůž nemáš, za to já jo, tak švihej k plaktám. To jsem od vás nečekal. I kdyby ta vaše pitomá truhla byla plná diamantů, velkých jak holubí vejce, tak vám říkám, že mě vůbec nezajímá. Máte mé slovo. Jediné, co od vás chci, je, abyste mě vzal sebou jako svého sluhu. Nikoho nepotřebuju. Nemíříme k francouzským břehům? Kdepak? K italským. Omluvte mě, prosím. Ale patrně jsem vám dobře nerozuměl. Pro kohože pracujete? Mám to veliké štěstí být svým vlastním pánem. A nemuset pracovat. A vy tvrdíte, že jste majitel... 51% kapitálu vaší banky. A proč 51%? Abych s ní mohl nakládat podle vlastní úvahy. Řídit se vlastní inspirací. Chápete? Ne? Nechápe. Nerad vám to říkám, ale už mám těch vašich žertů dost. Takže příteli. Pane hrabě. Prosím? Nazýváte mě přítelem, nic proti tomu, ale oslovujte mě pane hrabě. Pane hrabě? Ano, jsem hrabě de Monte Cristo. Vážně? Ano. Milý pane, nerad bych vás urazil, ale nemám času na zbyt, takže pokud se mnou nehodláte jednat, sdělte mi to prosím hned. Půjdu jinam. Jinam? Koupit si jinou banku? Račte prominout.
Než jsem se vydal k vám, uložil jsem si v trezoru vaší banky truhlici. Máte mé osobní svolení dát otevřít. Už se stalo. Prozkoumali jste již obsah truhlice, kterou si u nás pán uložil? Ano, pane řediteli, je to úžasné. Co je úžasné? Je tam spousta zlata, šperků a množství drahých kamenů. Dobře, můžete jít. Pane hrabě, jsem skutečně ohromen. A nejen to, jsem zmaten. Jak je možné, že jsem nikdy neslyšel o hrabě Tit... Monte Cristo? Prakticky celý život jsem strávil uzavřen ve svém hradu. Ve svém hradu? Rád věřím. Váš hrad je nepochybně nádherný. A kde pak leží? Na jednom dalekém ostrově v Orientu. Smím se zeptat, pane hrabě, proč pak jste svou milou pozorností poctil právě naši banku? Má u vás účty i rejdař Morel z Marsie. A to je pro mě doporučení. Jistě víte, že pana Morela stihla poslední dobu celá dlouhá řada nepříjemností. Ztratil většinu svých lodí. Nakonec mu zbyl jen faraon. A ten se právě chystá vyplout do východní Indie. Budoucnost, dba odvážím se říci samotná, existence rejdařství Morel plně závisí na úspěchu této cesty. Jde o dlouhou plavbu, pane hrabě, potrvá rok? Jistě se na ten rok chystáte firmě poskytnout finanční výpomoc. To by bylo velmi neopatrné, pane hrabě. Mnohem neopatrnější ovšem je diskutovat o mých přáních. Do Marsy. Ano. Klaním se, pane hrabě. Tak to bychom měli a máme ho z krku. Pane Abbé, dovolte. S čím vám může pomoci Abbé Buzony? Nechtěla jsem vás obtěžovat. Měl jste tady tolik práce dát do pořádku tenhle starý dům. To nebylo jen tak. S boží pomocí se dílo podaří. Do kostela totiž už nedojdu. Mám špatné nohy a potřebuju vyspovídat. Děkujete, absolvo, in nomine patris et filii et spiritui sancti. Rozhřešení? Vždyť neznáte moje hříchy. Cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mě jste učinili. Sám Bůh je vám zavázán. Skvělé, Bertuccio, ani ta stařenka mě nepoznala. Dokonce se mi chtěla vyspovídat. Snad naposled jsem řekl odpouštím. Ten Abbé Buzony chce ještě vylepšit. Nos ujde, hlas taky, ale pohled by měl být hlubší. Všiml si, zdoufám, že ti říkám všechno. Třeba bych neměl. Snad té důvěry nebudu litovat. Zlodějčci tvého typu obvykle končívají ve vězení. Nebo na galejích. Tak ne, abys mě zradil. Pomsta by byla... strašná. To vím. Jo. Ale něco vám řeknu. Žijete znovu mezi svobodnými lidmi. Měl byste se naučit jim důvěřovat. Nebo aspoň mě. Myslím to vážně. Něco vám teď svěřím. Jako důkaz, že já vám plně důvěřuju. Vydám se vám plně na milost. Prozradím své jméno. Ten, koho hledá policie, je Viscoli. Mé pravé jméno je Benedetto Francesco Viscoli. Díky, Bertuccio. A teď čekáš, že se ti taky svěřím?
Já jsem kuchař, mám své recepty a vy zase, pán, máte plné právo mít své tajnosti. Tak víš co, budeš mít u mě otevřený účet. Až se mě jednou zeptáš, povím ti, kdo je hrabě de Monte Cristo. S vámi. Nevíte, jak je odsud daleko do hostince Digar? Sotva míle, oče, ale být vámi, tak se mu radši vyhnu. Nelíbí se vám? Moc ho neznám, ale říká se, že ten hostinský je divný ptáček. Je mi spěchu. Jede k nám host. Lepší pán. Jsem Abbé Busoni. Vy jste Caderus, vidíte. Vy mě znáte, pane Abbé? Z doslechu. Mýval jste přece v nájmu hostinec La Posada v katalánské čtvrti. Mýval, oče, ale pak se Marseille radši opustil. Chápu. Je to nebezpečné město. Člověk tam může zapadnout do nevhodné společnosti. Co tady okouníš? Nevidíš, že pan Abbé má hlad? Dovolte, otče, abych pro vás otevřel láhev skvělého vínečka. Jste laskav, pane Caderusi, přisedněte. I když jsem k vám nepřijel ani kvůli vaší kuchyni, ani kvůli vínu. Tak kvůli čemu? Jen kvůli vašim vzpomínkám. Nezůstal vám v paměti jistý Edmond Dantes? Tak Edmond Dantes. Ah. A jestli jsem ho znal? No, trochu jo. Občas zašel ke mně do La Posady a dal si sklenku vína. No ale pak už jsem ho neviděl. A už ho ani neuvidíte, umřel. Umřel? Sám jsem mu dal poslední pomazání a vyslechl jeho poslední zpověď. Jistě dostal rozřešení. Takový slušný mladík, co ten mohl mít na svědomí. Nejlepší člověk, jakýho jsem kdy poznal. Vidím, že jste ho měl rád. Však on vás ale také, Caderusi. Než vydechl naposled, pověřil mě, abych vyhledal jeho jediné věrné přátele. Byli to ti, na které myslel až do konce. Fernand Mondego, Eugène Danglars a vy, můj milý Caderusi. Proč nás chtěl vyhledat, když nežije? Asi vám chtěl prospět. Jako jak prospět? Neptejte se, jak mohl k tomu diamantu přijít. To už patří do zpovědního tajemství. Ale vězte, že má hodnotu 50 tisíc franků. A Dantes mě pověřil, abych rozdělil částku získanou z prodeje mezi jeho tři přátele, k nímž patříte. Takže i ta vaše třetina bude dosti značná částka. To teda bude, ale... Měl byste si to ještě rozmyslet, než to začnete rozdělovat. To víte, ten chudák to vědět nemohl. Co nevěděl? No, Fernand Mondego, Eugène Danglars, Dante si považoval za přátelé, ale... Nic. Myslel byste, že je pomlouvám. Jen mluvte, příteli. Se mnou můžete. To kvůli nim. Dante se zavřeli.
Poslali na něho anonymní udání a to byl jeho konec. Vida. A jak to víte, pane Kaderusi? Oh, to víte, hospodskej. Ten občas slyší i to, co nechce. Ale já jsem v té sviňárně s nima nikdy nejel. To mi teda věřte. Stačí se kouknout. Chudej jsem zůstal jenom já. Oni ne? Oni, pane Abe? Člověk mi řekl, že tady na zemi fakt není žádná spravedlnost. Jakmile Dante se zavřeli, ti dva vzali roha. Naglá do Paříže, nahrabal miliony, založil banku a teď je z něj baron. Baron z něj. A Fernand dopad ještě líp. Šel do armády, sloužil v Řecku nějakému Alipašovi, stal se generálem a nahrabal si. A ten teď taky žije v Paříži. Říká si hrabě de Morcerf. No, tak to vidíte. Vidím. Já jen doufám, že taky vidíte, že by se ten kámen neměl dělit mezi ně. Nezasloužej si to. Za to já a moje služka. Ale co je vám, oče? To nic. Slabost. Už je to pryč a stejně musím vyrazit. Kolik jsem dlužen, Kaderusi? Co by? Vůbec nic, pane Abe, nic. Dáte mi diamant za 50 000. Tak co byste ještě platil? Diamant vám dal Edmond Dantes. Ale Abe Buzony pil vaše víno a snědl vaše kuře. Dělá to 2,5 franku. Zde jsou 3. Naspět nechci. Edmond Dantes měl přátelé, aspoň si to myslel, ale měl také dívku. Znal jste tu jeho Mercedes? Úžasná dívka. Také prý opustila Marseille. Jak jinak, když si ji vzal Fernand? Dneska je z ní hraběnka de Morcerf. Zbohem, Kaderusi. Zbohem i vám. Honem, dej závoru. Co kdyby zalitoval, že mi tu ten kámen nechal? Že nám ho nechal. Věřil všem, lidem i Bohu. Ale ty jsi mě zklamal, boží mlýny dosud ještě nikoho nesemleli. Proto se pomsty ujmu já, místo tebe. Poznáš, jak by spravedlnost mohla vypadat. Jsem bratr Barnabáš z řádu svatého Františka. Žiju tady ve skalách jako poustevník a táhle kaple je má modlitebna. Překvapuje mě, že kněz, který jezdí na tak krásném koni, se zastavil tady v takové pustině, aby zde hledal Boha. Nepřišel jsem Boha hledat, bratře, ale říct mu, že ho budu zastupovat. Dejte si spravit dveře a modlete se za mě. Už
jsem si začal dělat starosti. A nejen kvůli večeři, která už tady stydne a bylo by škoda ji nevychutnat. Připravil jsem vám pochoutky. Rajčata, ančovičky, špagety, krevetky. Za 50 000 a 3 franky jsem dostal večeři, která mě připraví o apetit nejmín na 3 dny. Stejně nemáme čas jíst. Odjíždíme. Už zase? A kam pojedeme? Do Orientu. Musím se učit. Učil mě abbé Faria, ale nebyl dost zlý. Čemu se chcete v Orientu učit? Rafinovanosti. Takové, jaká je běžná v Orientu a zvláště pak rafinované pomstě. Marseille, rok později. Morelovo rejdařství. Co se děje, syn? Snad je to on, náš faraon. Může to být on, ale nemusí. Musí. Musí to být on. Bůh tě vyslyš. Kdyby faraon i s nákladem šel ke dnu, nevyhneme se bankrotu. Když si pomyslím, že jste mě donutil žít celou dobu s tou hrůzou na hlavě, asi se také už chcete rychle převléknout. To chci, mám schůzku. Jaký oblek mám připravit? Jdete jako hrabě Monte Cristo, abbé Buzony, doktor Malzenstein, nebo jako Lord Wilmore? Lord Wilmore. A tohle má být anglický nos? Poznal jsem hodně Angličanů, když jsem plul na faraonu. Podle jejich slov jsou jejich lodi největší ze všech. A Imperium Prima je taky největší, tak proč nenosí? A Turci? Co je s nimi? Jsem snad kouzelník? Ne. Tak jak mám asi ubytovat vaši početnou družinu v tomhle malinkém domečku? To je pravda, kup pro ně nějaký dům na výlohy nehleď, ať je velký a pěkný, nejspíš palác. Proč kupovat palác, když jsou to jenom otroci, ne? Teď už ne, vykoupil jsem je. A kdo je v mých službách, má právo žít stejně, jako žiju já. Vstupte! Třeba už přistál faraon. Pane Morelli, přišel nějaký Lord Wilmore. Žádá o přijetí. Prý zastupuje nějakou banku. Banku Thompsona French, čekal jsem to. I hned ho uveďte. Mm-hmm. Čeká mě nepříjemné jednání. Ta banka má moje směnky. Bude je chtít vyplatit. A to je hrozně moc peněz. A naše pokladny jsou prázdné. Neztrácejme naději. Jestli se skutečně k přístavu blíží faraon. Jestli. Pane Morelli, banka Thompson a French, s níž má vaše firma leco dočinění. Neberte prosím jako nezdvořilost, když si dovolím vás přerušit. Ale jde o záležitost nepříjemnou pro nás oba. Proto se snažme ji vyřídit co nejrychleji. Jak si přejete? Mám zde výpis z vašich účtů. Jsou to především směnky na 200 000 franků, podepsané vaší rukou a splatné, bohužel právě v těchto dnech. A za týden další.
Ta na 30 000. A navíc v příštím měsíci mám splatit 55. Správně. Máte přehled. Když tedy nemusíme diskutovat o výši dluhu, dohodněme se, jak je splatíte. Naše banka má jisté obavy. Svým závazkům jsem vždycky dostal. Vím, že se po Marseji povídá, že Morelovo rejdařství není momentálně schopno plnit své závazky. Ale jakmile se do Marseje vrátí moje loď Faraon? Já jsem připlul na Luxoru, který vzal na palubu ztroskotance z Faraona. Už není žádný Faraon, pane Morelli. Maximiliáne, honem, běž do přístavu. Snaž se utěšit posádku. Přiveď je, promluv s nimi hned, jak skončí tohle jednání. Už běžím, otče. Kolik se jich zachránilo? Úplně všichni muži z posádky. Díky bohu. Díky, že to všichni přežili. Slyšel jsem, že prý vaše firma nikdy nestratila ani jediného muže. Je tomu tak? Není. Bohužel jsme ztratili jednoho kapitána. Už je to dávno a tak divně. Na které lodi zahynul? Toho kapitána nepohltilo moře. Přihodilo se něco prapodivného. Beze stopy zmizel. A já... Měl jsem ho rád a dodnes na něj myslím. Jmenoval se Edmond Dantes. Dantes. Dantes, říkáte. Není to ten mladík, jehož otci jste tak obětavě pomáhal až do posledních dnů, do smrti? Oh, obětavě to ne. No, říká se to o vás. Mrzí mě osud vašeho faraona. Co vám na něm záleží? Čím je loď pro bankéře, sloupce čísel, hodnota nákladu? Vy to nechápete. Faraon byl naše nejstarší a nejhezčí loď a když šel ke dnu, potopí se i Morelovo rejdařství. Já vím, proč jste za otcem přišel. Nač jsou bankám všechny ty peníze? U nás z nich jsou lodě, daleké cesty, obživa námořníků. Vozíme kary, vanilku, hedvábí, indigo i sny. U nás peníze neleží, ale plují po mořích. To jste řekl opravdu hezky. Ještě se mi vysmívejte. Rád bych vám řekl, že banka Thomson a French povolila vašemu otci 3měsíční odklad, aby mu dala příležitost směnky splatit. Ale potom, přesně za 3 měsíce, přijdu ve 12. V pravé poledne. Za 3 měsíce může naši zoufalou situaci změnit leda zázrak. Přesto bych vám měl za odklad poděkovat. Spousta lidí touží vědět, kdy nadejde jejich poslední den a hodina. Kočár je pěkný, Bertuccio, ale jak dorazíme do Itálie, přežeň pár koní stejné barvy. Raffinovanost, Bertuccio, vzpomeň si. Do Itálie? Chcete do Itálie? Ano, a hned pojedeme ve dne v noci. Honíme čas. Netvrdil jsi mi snad, že v té tvé Itálii jsou nejšikovnější stavitelé lodí? To jsou, ale jsou tam i šikovní karabiníci. Doufám, že si nechcete nechat v Itálii postavit loď, k čemu by vám byla. Chci bojovat s časem, Bertuccio, a vyhrát.
Odpovídá mým představám. Jen pár připomínek. Záďový nástavek je příliš vysoký, ruší linie a palubní přístřešky jsou moc velké, no a to legrační sloupkové zábradlí... Legrační zábradlí? Je příliš nápadné. Uvažte, pane staviteli, že trojstěžník není žádná výletní jachta. A teď k tomu hlavnímu. Jakým dřevem hodláte obložit můstek? Borovým, jak se to běžně dělává. Možná, ale já chci bílý buk. Borovice se využije na trup lodi, na dubovou kostru a řádně pobít mědí. Na to padne přinejmenším 100 000 nýtů. Z vašich slov, pane hrabě, mám pocit, že jste celý život jen stavěl lodě. Jenom jsem jednu miloval a dokonale znal. Od vrcholku stěžně pokýl. Byly noci, kdy jsem ji v duchu stavěl od žebroví až k plachtám. Cvičil jsem si tak mozek, abych se nezbláznil. Ale teď k dodací lhůtě. 3 měsíce, pane hrabě, to je velice krátká doba, smím-li si dovolit. Nedám vám ani jediný den, ani hodinu navíc. Naberte si třeba 3x víc lidí, připlatím za rychlost. Bohatství dává jistá privilegia, ale... Využívám jich, ale dalo mi je mé neštěstí. Tak bílý buk, dubová kostra a pobít mědí. Nejste hrabě de Monte Cristo? K službám, pane. Tak, pane staviteli, spoléhám na vás. Sbohem. Jsem vám k služba. Vicomte Albert de Morcerf. A své služby nabízím já vám, pane hrabě. Vicomte Albert jak? Morcerf. Můj otec je generál Fernand hrabě de Morcerf, francouzský pér. Pak ale vaší matkou musí být... Hraběnka de Morcerf. Mercedes de Morcerf? Což pak vy znáte? Něco se vám stalo? Ne. Jen je tady horko. To italské slunce... Ano, dnes hrozně pálí. Směl bych vás pozvat na malé občerstvení? Vyhledal jsem vás, protože vás chci o něco požádat. Nebudete pít? Ale budu. Jistě tušíte, oč vás chci požádat. Chystá se velká poprava. Prosím? Za 2 dny má být na náměstí veřejná poprava. Popraven bude jistý Rocca Priori, řečený Pepino. Jeden z lupičů, kterým velí Luigi Vampa, největší italský lotr. A proč vás to, pane, tolik zajímá? Doslechl jsem se, že Italové zločince popravují velmi zvláštním způsobem. A když už jsem v Itálii, abych poznal její zvyky, nechci si to nechat ujít. Jenomže jsem si opomněl rezervovat místo. A signor Pastrini, náš hostitel, říkal, že vy, pane hrabě, jste jistě byl prozíravější. Chci vás proto poprosit o pozvání na balkon, který jste si najal na tu podívanou. Na podívanou? Smrti člověka říkáte podívaná? Jde přece o popravu bandity. Poprava je strašlivý trest, mladíku, a vy se na ní chystáte jako do opery? Jde o spravedlnost, a ta je přece vždy... I spravedlnost se může mýlit a pak se stává tou nejohavnější věcí. Nejodpornější na světě. Je hanbou ve tváři lidstva. A žádný balkon nemám. Kdo je to? To jsem já, pane. Bertuccio. Co se děje, hoří? Něco horšího. Stala se strašná věc. Signor Pastrini už běžel zapálit svíčku ke svaté Ritě. Patronce zoufalců, jen ona snad ještě může toho hocha zachránit. Jen ona nebo vy. Aha, a kdo je ten hoch? Vicomte Albert de Morcerf. Unesli ho. A kdo? Kdo ho unesl? Přece ten známý bandita Luigi Vampa. A žádá závratné výkupné. A když ho nedostane, tak toho hocha bez milosti podřeže. A víte, kolik chce? Ten má ale nároky. Ale není proč se děsit. Ať signor Pastrini únoscům tu částku vyplatí, Morcerfovi mu to pak vrátí. Ale signor Pastrini tolik peněz nemá. Víš co, nech mě spát, nenávidím řeči o penězích. Vy byste mu mohl pomoct, máte peněz dost. Ne, tak kvůli tomu si za mnou přišel.
Věděl jsem, že mu pomůžete. To se zmýlil, Bertuccio, já mu pomoct nehodlám. Je mi líto, ale kvůli nějakému Morcerfovi nevydám ani frank. A navíc možná tě i požádám o pero, inkoust a papír, abych si dopřál to potěšení vlastnoručně sdělit hraběti do Morcerf, že právě ztratil syna. Jak můžete vyslovit tak hrozná slova? A právě vy? To byste neudělal, nevěřím. I mně, Bertuccio, se leccos zdávalo neuvěřitelné. A byla to pravda. Až Fernand ztratí vlastního syna, pochopí, co vytrpěl můj otec, než zemřel. Protrpí si to samé. Přines mi víno. Chci pít na zdraví Luigiho Vampy. Taková hrůza a vás to těší? Mě těší, že boží mlýny melou. Ten hoch nic neudělal. A co když ho podřežou? Toužil se dívat na mučení, tak aspoň dobře uvidí. Ne. Co ne? Vy ne. Nevěřím. Nic nechápeš, tak nemel. Co jeho matka? Jo, jeho matka! Tak o tu nemusíš mít starost. Ta se ničím netrápí déle než pár měsíců. Takže vy tu nešťastnici znáte? Neznám. Ale ano. Vy ji znáte. A trpěl jste kvůli ní, že? Proto máte takovou radost, že teď pro změnu bude trpět ona. Nebudu to popírat. To jsem rád. Chcete pomstu? Tak se mstěte. Ale proč chcete nechat podříznout kluka, který ani nežil v době, kdy vás stihlo to neštěstí? Bylo mi tolik jako jemu. No právě. Jistě si pamatujete, jak hrozně jste trpěl. Přece byste nedopustil, aby trpěl další nevinný. Mám zachránit Alberta de Morcerf? Ano, máte. Žádám to od vás. Tak ty to žádáš. A máš k tomu právo. A kdo pak ti ho dal? Žádám vás o to, protože mi něco dlužíte. Možná jste na to zapomněl. Ale já ne. Řekl jste mi kdysi, že mám u vás otevřený účet. Myslel jsem tím, že ti povím svůj příběh, prozradím, kdo jsem. Mě nezajímá, jak se jmenujete. Důležité je, jaký jste člověk. A já vím, že hodný. Jak jsi na to přišel? Mám přece hlavu. Přemýšlím. Můžu vám třeba říct, proč si necháváte za tak závratnou sumu postavit loď? Protože jsem byl námořník. A lodě miluju. Ne, vy na tu loď nikdy nevkročíte. A já už i vím, pro koho ji stavíte. Ty jsi nebezpečný věřitel, Bertuccio. Dobrá, vyhovím ti. Vyrovnám dluh, který u tebe mám. Zaplatíte výkupné za Alberta de Morcerf? Ne, nezaplatím vůbec nic, ale když už mi bráníš potěšit se mstou, tak mi snad dopřeješ trochu zábavy. Utíkej okamžitě za signorem Pastrinim do kostela, ať mi zařídí dnes v noci schůzku s Luigim Vampou. Hned tam letím. Ještě něco. Sežeň mi všemožné informace o tom soudci, který odsoudil Vampova kumpána. Dobrý večer, signore Vampo. Chci vám poděkovat, že jste mou výzvu přijal. Ať nás nechají o samotě. Řekněte jim to sám, signore. No dobrá. Neseš mi to výkupné? Ne. Přišel jsem s prázdnýma rukama. Víš, co to znamená? Albert de Morcerf bude popraven. Podle mě nebude. A kdo mi v tom podle tebe zabrání? Roka priori řečený Pepino, který, myslím, patří mezi vaše přátele. A co je tobě do Pepinovy smrti? Mohl bych jí zabránit. Vyrvat Pepina Katovi, to nejde, všude kolem budou stát vojáci. Když propustíte vikomta de Morcerf, získám pro Pepina milost. Život za život. Čestná nabídka, ne? Jste pro, signore Vampo?
Hr, stoj. Můžu se na to spolehnout? Večer před popravou chodí soudce Simonetti vždycky do opery. Taky způsob, jak uchlácholit svědomí. Noc před popravou tráví v dámské společnosti, ale dosti podivné. Je tady pan soudce Simonetti? Nechci přece po vás nic hrozného. Kdybych snad chtěl, abyste se se mnou milovala, chápal bych váš odpor, ale vždyť já vám chci pouze... Líbat nohy. Fuj. Lízat, abych byl přesnější. Olizovat vášnivě a s láskou. A kdybyste snad nebyla spokojena s mou péčí, vůbec by mi nevadilo, kdybyste mě řádně a krutě sešvihala bičíkem. Radši mlčte, je to odporné. Nechápu vás, vždyť se nemáte čeho bát. Jen já budu ponižován, souzen a trestán a tak dojdu vrcholného štěstí. Husa pitomá. Pane soudce, leží mi na srdci jeden případ. Promiňte. Dnes nic neřeším. Dnešní večer je vše příšerné. Orchestr, zpěvačka, lidi... A ještě k tomu ta husička. Víte, pane soudce, když chcete po mladé dívce, aby vám dovolila užít si tak závratného potěšení, musíte jí nabídnout něco, co zase potěší ji. A dnešní dívky mají rády... kameny. Překrásný kousek. Jsem rád, že se vám líbí. Je pro vás. Pro mě a proč? Kdo vůbec jste? Pojďte, všechno vám vysvětlím. Víte, pane soudce, jde o jistý obchod. Obchod, říkáte? Nabízím ten rubín za milost pro Pepina. Rubín, který vám nepochybně získá přízeň té rozkošné dívenky s tak půvabnýma nožkama. Mlčte, pane, kdo myslíte, že jsem? Ale... soudce, který se dá podplatit? Já vás nechci podplácet. Chci vám pomoci splnit touhu, a touhu velice nevinnou ve srovnání s mnoha jinými. Sám se, pane, divím, co mi brání dát vás zadržet. Vášeň, pane soudce, vášnivá touha. Toužíte potom, aby vás mladá dívka trýznila, chcete být ponižován. I když mě by to nelákalo, kvůli ženě jsem trpěl. Byl jsem ponižován. Ale nikdy jsem v tom nenašel nejmenší potěšení. Každý má jiný sen. Tak proč bych měl odsuzovat právě ten váš? Být vámi dám z něj udělat přívěšek. Diamant na dívčích ňadrech je nádherný. S rubínem a smaragdem si ta osůbka jistě už poradí sama. Mnohé husičky se totiž hloupé jen zdají. Tohle mučení se jmenuje mazolata. Dělá se jen u nás, v Itálii. Vidíte tu palici? Tak tou palicí Kat Pepinovi rozbije hlavu. Potom vezme nůž a podřízne mu hrdlo. A nakonec mu skočí na břicho, aby se z těla dostala všechna krev. To je barbarství. Neděste se, mazolata se dnes dělá naposled. Napříště už Italové budou popravovat jako civilizovaní lidé. Budou jen sekat hlavy. No to je dost. To jsem teda na to sám zvědavý. To já tak. Dejte mi ho sem!
Vezu list pro velitele! Na příkaz jeho excelence, soudce Simonettiho, se promíjí trest a uděluje milost Rokovi Priory, řečenému Pepino. Buďte zdrav, vikonte. Želíte, že jste si tu mazolátu nemohl vychutnat? Nejste příliš zklamán? Pane hrabě, moji rodiče i já, opravdu jsme vám hluboce... Zůstal jste živ. Je krásně a Itálie je nádherná země. Žijte dál. Někdy na viděnou, vikonte. Uklidni se, Maximiliáne, jen klid. Musíme si spolu promluvit. Řekl, že přijde dnes ve 12 a já mám být klidný. Tvůj neklid nám nepomůže. Lord Wilmore přijde ve 12 a já... Ne, otče, to byste neudělal. Zabit člověka kvůli penězům. Neboj se, lordu Wilmorovi neskřívím ani vlásek. Snad se nechcete... Chci. To ne. Dejte mi to. Co na tom záleží, že máme dluhy? A ještě je máme jen u banky. A kvůli ní umřít? Pro banku Thompsona French je můj dluh nicotný. Pro ně jsou moje směnky bezvýznamné. Tak proč se zabíjet? Kvůli mě i tobě. Máš budoucnost. Později budeš mít šanci získat si důvěru investorů, kteří ti pomohou založit nové rydařství. A já nechci, aby se říkalo, to je ten mladý Morel. Syn toho Morela, který nedostal svému podpisu. Tak na toho si dejte pozor. Mně je to jedno, no tak nebudu rejdařem. Budu námořník. Ale celý život jen řadový. Se jménem Morel, které tvůj otec zneuctil. Víš, co je to podpis, Maximiliáne? Víš, co to opravdu je? Prodloužená ruka. A ruka jsem já. A já jsem v tobě. Už jdi. Potřebuji být sám. Splním svou povinnost. Jak mám odejít, když vím, že vás tady najdu? Spící, jo. Bude to poněkud hlubší spánek než jindy. Ale budu jen spát. A víš, na ten spánek se těším. Už dlouho špatně spím. To poznáš, až ti přibudou léta. Každou noc se těším. Tak zavřu oči. A budu... dlouho spát. S Bohem, synku. Ty můj... A už běž. Čas letí. Už bude poledne. Už jdi.
lordu Wilmorovi 5. března. Milorde, dobrovolně odcházím ze života. Jste-li takový, jak si myslím, pochopíte mě. Má smrt vám neuhradí, co vám dlužím, ale já tímto činem, který někteří, ne vy, budou považovat za únik, za zbabělost, platím svým životem. Vyřizuji si tak účty sám se sebou. Vykupuji tím svou čest. Pane, nejste mladý Morel? Maximilián Morel. Mám ti tohle předat do oběda. Kdo vám to pro mě dal? Náš kněz, je to svatý muž. Abbé Busoni. Otče, zadržte! Něco nesu. Peníze. Vidíte, zaplatíme dluh a ještě nám zbude. Ten váček od někud znám. Znám ho. Posílá ho nějaký abbé Busoni. Ale já ho znám odinut. Patříval starému Dantesovi. Když jsem k němu zašel, vždycky jsem mu do něj něco přidal. Pár bankovek, aby to necinkalo. Starý Dantes býval hrdý chlap. Vstupte. Lord Wilmore, pane. Přicházím, pánové, jak jsem slíbil. Vítám vás, milorde. Pojďte dál, rád vás vidím, prosím. Posaďte se. Potkalo mě totiž něco úžasného. Zázrak, potkal nás zázrak. A jste tedy schopen... dostát svému podpisu. Aha. A nejen to. Však já jsem to tušil. Jak by ne, když se vrátil faraon. No jistě, tím se všechno mění. Nerad vám odporuju, ale to bude mílka. Že mílka? A v čem, pane? No, v lodi. Vy přece víte lépe než kdo jiný, že šla ke dnu. Sám jste mi oznámil zhoubu faraona. Vážený pane Morelli, já jsem finančník, jsem zvyklý na přesnou řeč čísel a na jasná fakta a proto trvám na tom, že jsem se plavil na lodi, která byla svědkem posledních okamžiků faraona. Byla to loď Luxor. Nebozí námořníci z faraona plavali k naší lodi se zoufalou energií a zatím moře bouřilo, ničilo a nakonec pohltilo vašeho nešťastného faraona. Máte-li tu Bibli, pane Morelli, půjčte mi, pozvednu svou pravici nad tu svatou knihu a čestně odpřísáhnu, že faraon před mýma očima zmizel v mořských hlubinách. Ale hned také mohu přísahat před Bohem, že cestou kolem přístavu jsem viděl jásající dav vítat téhož faraona, který pod vlajkou vašeho rejdařství majestátně vplouval do marsejského přístavu. A prý s velikým nákladem olivového oleje, citrusu, pšenice, sudu, vína, koření a italského parmezánu. Ale to by byl... zázrak. Pane Morelli, zázrak. Těžko tomu věřit, ale když už slovo zázrak v lidské řeči existuje, tak musí označovat nějaký skutek. Škoda, že tak zácný. Zázrak. Pobavil jste se? Skvěle, Bertuccio. Iluze je dokonalá. Ani sám Morel nepoznal, že to není starý faraon. Podle mě ještě trochu moc voní čerstvým dřevem, ale takový detail by poznal leda pravý námořník jako... jako Edmond Dantes? Dantes? Ty znáš nějakého Dantese? Kdepak, žádnýho Dantese neznám, ale jen tak mi to jméno napadlo. No, když ti jen tak napadlo, tak ať zase rychle vypadne. Už se stalo, už ho neznám.
Jakže to bylo? Valdez? Burgess? Doubles? Mám hrozně děravou hlavu. Něco vám přišlo, zapomněl jsem vám to dát. Aha. Vicomte Albert de Morcerf mě zve na oslavu léta. Pořádá ji 21. června. Co je vám? To nic. To nic. Tolik mě to dojalo. To štěstí. Takové štěstí. A pak, když loď stane z mrtvých, je to důkaz, že Bůh existuje. A že i my... Ne, tati, ne! Tati! Ne! A teď vzhůru do Paříže. A rychle! Hráli v českém znění Miroslav Donutil, Marcela Peňázová, František Němec, Vladimír Brabec, Vladislav Beneš, Lenka Vlasáková, Michal Dlouhý, Martin Preis, Zuzana Stivínová, Taťána Medvecká, Josef Somr, Zuzana Geislerová, Karel Hlušička, Miloš Vávra, Jan Schánilec, Jaromír Meduna, Karel Urbánek, Radoslav Brzobohatý, Matěj Hádek, Marcel Vašinka, Antonín Hart, Vilém Udatný, Pavel Vondra, Věra Kubánková, Jan Bartoš, Martin Janouš, Karel Roden, Svatopluk Šuler, Jana Hermachová, Otmar Brancuský, Dita Hořínková, Ivo Kubečka, Jan Šimik a další. České znění připravili překlad a dialogy Gabriela Kliková, dramaturgie Zuzana Kopečková, zvuk Radim Štětina, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Hana Somolová, výroba Miloš Novák, režie Elmar Kloss. Konec první části. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1999.